Ahoj děti! Strana nadepsaná m, plný čtverec, je zakončena třetím cvičením. Víš, samostatně zvládnete čtení zadání, tak prosím. Slyšel jsem, povídej nebo také říkej a tady vybírej. Tak o čem si budeme povídat, co budeme říkat, co budeme vybírat? Tak budeme si povídat o jaké pohádce. Poznáme to podle obrázku, který je uprostřed myšlenkové mapy. Mhm. O červené karkulce. No a dál jsou okolo obrázky. Bílá šipka směřuje ke komu? Jo, to jsou jezinky. Hnědá šipka. Tak tady je. Z košíček. Zelená šipka směřuje. Ke květinám. Černá. K vlkovi. Tady ta oranžová, nebo spíš žlutá, nevím. Je nasměrovaná k perníkům. A tady poslední červená. Červené karkulce. Dobře, takže to jsme si řekli, o jakou pohádku jde a k jakým obrázkům směřují jednotlivé šipky. Takže splněno. A teďka vybírat. Co budeme vybírat? No, asi ty obrázky, které k pohádce o červené karkulce patří. Na chvilku si přerušte video. Pomocí křížku vyberte a až to budete mít hotové, znovu si pustíte video a společně si porovnáme řešení. Dejte se do práce. Děkuji. Tak ještě porovnáme svoje řešení. Tak jezinky patří do pohádky o červené karkulce. Nemáte tam křížek, dobře? Košíček. Ano, ten tam patří. V košíčku nesla tu bábovku, červená karkulka. A ještě, co to měla? Víno, jo. Dál. Ano, květiny také. Natrhala pro babičku. Vlk. Ano, ten ji potkal a potom ji i zblajznul. Dobře. Perníčky. Ne, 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 ne. A tady je jak... Červená karkulka trhá ty květiny, tady má i ten Košíček, takže to sem patří. Tak, takhle jsme to vybrali, nebo já teď to zkontroluji. Svítí vše zeleně, je všechno v pořádku a vy jste vybrali stejné obrázky. Výborně, musím říct, že znáte pohádku o červené karkulce. Ale co můžete ještě udělat? Vyberte si nějakou jinou pohádku, nakreslete obrázek, a potom udělejte myšlenkovou mapu, co všechno do té pohádky patří. Držím vám palce, ať se vám vaše myšlenková mapa ideálně podaří.